Takže děkuji za pozornost. Já jsem si tady připravil takovou specifickou záležitost. Proč to dělám? Jmenuji se nějaký maňák, mě asi všichni znáte tak. Proč to dělám? Já si, když teda s tím třeba někteří často bojují nebo nesouhlasí, jak já si myslím, že dřevěný díly prostě jsou součástí takové komunity a jsou svým způsobem LARPem, jako do něho spadají. A dělám to proto, protože je to takový můj koníček, já jsem si vždycky zjišťoval, jaké akce jsou. Tady z té baterie akcí, jaké jsou, jak jsou velké, kdo co dělá, jaké dělá styly, jaké vždycky je to bavilo. Ale vždycky mě chyběly jako ty data, třeba přesně, já jsem třeba si to mohl odhadnout z počtu, který jsem viděl na přihlašovadlech, nebo jsem si spočítal lidi na fotkách, nebo tak. Ale nikdy jsem neměl jako moc ta přesná data, kterým bych mohl nějak jako argumentovat, jestli jsem strašně chtěl. A říkal jsem si, že když s tím ty lidi budu otravovat, tak třeba bych jako z toho mohl udělat nějaký výstup a i pro veřejnost. A myslím si, že to není jako úplně špatný se tím zabývat, co se týče pro tu vlastní bitevní komunitu, protože si myslím, že aspoň za tu dobu, co já jako prohlížím, tak si myslím, že její největší problém je, že ona je pekelně roztříštěná a ti hráči, organizátoři tak o sobě často vzájemně neví, pokud se zrovna nenávidí z nějakého důvodu. A spousta různých jako důležitých informací a postřehů prostě mizí v propadlišti dějin. Ti lidi spolu nekomunikují a nic neví o tom, mnohdy, co se děje na druhém konci republiky, mnohdy ani, jako, když to tak řeknu, ve vedlejším kraji. Jo? Takže já jsem si říkal, že prostě proto by bylo dobré se tím jako nějakým způsobem zabývat. A samozřejmě z toho, co mi padne dneska, tak neočekávejte nějaký zázraky. Já jsem dal jeden dotazník a prostě jako z toho nemůžu vytáhnout data, které by byly nějaký jako úžasný a skvělý. Kromě toho, jako sociální vědec jsem si velmi dobře vědom nedostatku dotazníkové metody. Jo, zvláště když máte většinou přednastavené ty možnosti, na které budou lidé odpovídat. Byť teda měli možnost odpovídat i svobodně, doplňkově. Takže o čem to bude? Já nejdřív, protože abych vůbec mohl jako začít o tom mluvit, tak si potřebuji říct, co to teda ta bitva je, protože ono to není jako úplně jednoduché říct. Pak teda zkusíme zjistit něco, kolik těch akcí jako vlastně máme, kde se konají, jaká je na ní vlastně účast v poslední době, proč to tak jako je, teda alespoň z pohledu organizátorů, jak tam dám ještě nějaký vlastní komentář, na nějaký malý výhled do budoucna. Takže co je dřevěná bitva a co ne. Jo? Takže já jsem si nadefinoval nějaký body, protože máte spoustu různých akcí, které se prostě prolínají, něco jsou už jako družinové hry, akorát jsou hodně zaměřené na boj. Jsou některé akce u nás, které si říkají světy a v podstatě je to velká řezačka jednotlivců, kteří si boostují nějaké schopnosti a takhle. Je to bitva, není, jo? Bojuje se tam, co to je, jo? Je to dřevěná. Jo? Teď zase některé ty bitvy zase přecházejí víc do takové té jako larpové linky a tak dále. Takže já jsem si zkusil nadefinovat nějaký body, které prostě dávají nějaký minimum pro to, co pro mě bude znamenat bitva. Já to nikomu jako nevnucuju. Neříkám, že to něco univerzální, já prostě jenom říkám, že jsem takhle udělal tu selekci. Jo? Takže samozřejmě primárním účelem hry musí být boj, střetávání se, to je samozřejmě jasný. Zaměřil jsem se výhradně na dřevárny, to znamená akce, které já se budu bavit, tak třeba v sobě nejprve prostě airsoftu. Jo. Přičemž je tam asi jedna nebo dvě akce, které jako krajiny využívají možnosti pálných zbraní, protože je to možná trošku na hranici zákona, jak se o tom dá nebudu vyjadřovat. Takže jsem tím vyloučil většinu post-apo a science fiction akcí. V podstatě jediná science fiction akce, která mi tam zůstala, tak já jsem teda říkal, že nebudu moc jmenovat, ale jsou kuřecí války, který pořádá kuře v Praze a jsou to v podstatě Star Warsy. A protože tam jezdí ta komunita a protože ještě zbraně jsou dřevěné a jsou to trubky teda udělané ve stylu jako těch laserových mečů, tak jsem si to tam zahrnul, protože jinak to splňuje. Jo? Je tam rozdělení hráčů na alespoň dvě, to znamená dvě a víc vymezené strany, které jsou v sobě v nějakým jednoznačně daným vztahu, který se sice může měnit, ale je jasně vymezený a daný. A do toho je zahrnutý alespoň 70% hráčů té akce, jo? Protože kdybychom chtěli víc, tak by se nám tam třeba nevezl Azeroth. Protože ten má obrovské množství lidí, kteří nejsou žádné armády, dělají tam jenom nějaké vedlejší věci. Jo?
Jednotlivé strany musí být jako základ odlišitelný, musí poznat, kdo vede čeho, a je tam určitě nějaká hierarchia velení, že jo, když máte armádu, která bojuje tím No, ta akce musí mít aspoň 20 účastníků a jednotlivé strany měly aspoň 10 účastníků, přičemž tohle všechny akce nesplňují, tím je myšleno zamýšlená velikost, to znamená ze strany organizátora. Organizátor tu akci chce udělat aspoň pro 20 lidí a ty strany by tam měly dostat přibližně aspoň 10 členů. Jo? Ale vyhnul jsem se teda slovenským a zahraničním akcím. Tak, kolik těch akcí teda jako máme? Jo? Takže já jsem prolezl všechno možné, nejenom na org.cz, prolezl jsem i jiné, protože některé akce prostě na org.cz nenajdete, je to velice takový zle. Takže tohle jsou čísla, protože vás ty čísla rozhodně jako nejsou 100%, protože jsou určitě akce, které se ani neobjevily. Jsem při tom svém hledání zjistil, že existuje spousta akcí, které jsou úplně mimo, které jsou schované, většinou jsou to nějaké částečně skautské hry, různých skautských oddílů a tak dále. Některé jsou fakt dobrý. A tohle jsou čísla, která většina z toho, co tady je, taky na org.cz. Tady potom je schválně ještě taková kolonka Konané, která ukazuje, jaký je vlastně rozdíl mezi tím, kolik z těch akcí se zvládne uspořádat. Takže vidíte, že zatím většina ano. Byť teda musím konstatovat, že jak ta vaše datová řada plyne, tak sice tady nějaké velké jako výkyvy nejsou, ale je nutno říct, že v posledním roce, o tom budu potom hovořit i dál, tak spousta těch akcí se konalo, když to řeknu, jenom tak, byly tak nad nulou, když to řeknu. A spousta těch akcí se třeba i velké akce pro nezájem účasti, od velkých renomovaných skupin. Máme tady takový příklad akce. Tak, teďka, kde se ty akce u nás konají? Jo? Ano, v Moravském kraji je nejvíc akcí. Pravdou ovšem je, že největší akce co do počtu účastníků a který nejvíc odpovídají třeba tomu, co já osobně mimo tu svou definici si jako představu jako ideální bytu, to znamená, že jsou mezi 80 až 200 účastníků, tak to je prostě Praha. Oni tam těch akcí nemají tolik, ale ty akce jsou rozhodně všechny jako velké. Tady tyhle akce, co tady jsou, letos jich bylo 15, tak prostě to jsou většinou malé akce, některé z nich mají kolem 30 účastníků, některé jsou i menší. A v podstatě, jako teď trochu arrogantně, jenom jedna akce přesáhla 200 lidí. Realisticky, jo. Náhodou nevím dělat tady na lidí třeba. Jinak v Praze je to lepší. Co je hodně zajímavé, tak v Praze se konají většinou jednodenní akce do těch 200 lidí. Moravskoslezský kraj to je něco podobného jako Jihomoravský kraj, tam má celkem dost akcí vůči Praze, ale zase akce jsou malé. Jo? Jsou malé. A zajímavý úkaz je ten Liberecký kraj, protože ten sobě zahrnuje jedny z největších akcí u nás, včetně teda třeba DOXu, včetně třeba Azerotu a tak dále. Je tam asi 5 akcí letos, ale v podstatě je zajímavé, že ty akce jsou všechny tvořený hráči, který pocházejí z Prahy a jsou silně dotovaný Prahou, účastnicky. A jezdí se tam na Liberecko se v podstatě jezdí na velké víkendové akce. Jo? No. Krásná krajina. Potom tady máte Olomoucko, Zlínsko, Vysočinu a Jižní Čechy, to jsou ještě nějaké regiony s nějakým relativně, nebo aspoň trochu relevantním zastoupením konání akcí. Přičemž teda na Vysočině, tam bych teda rád poukázal jednu akci, která se vyšvihla za poslední dobu, jsou to Heroes, se dá Onhard. Tahle akce byla hodně zajímavá tím, že ona vlastně v roce 2011 měla nějaký počet účastníků X a ten je z 2,5 násobil, což je v podstatě extrém, protože žádná jiná akce v republice toho nedosáhla, je taková statistická zajímavost. No, v těch ostatních krajích, co tady máme, mimo teda kraje Karlovarského, se tu a tam nějaká Ústeckého, se tu a tam nějaká akce koná. Jo? Třeba na Pardubicku, tady se možná mnoho kolegové ví, že tam je jako nějaká bitva řád, třeba taková maličká, dokonce LAN Party podporuje, pokud vím. Nebo si to, aspoň to máte napsané na webovkách. Máme všechno.
Tak, teďka když se ty akce konají, jo? To je takový jako zajímavý, ještě když se podíváte na ten průnik těch jednotlivých let, tak se to mění, ale některé ty vrcholy jsou jasný, jo? Nejvytíženější měsíce jsou březen a duben, to je taková ta doba, kdy ještě není moc teplo, ale už na ní není moc zima. Jo? A potom v květnu to trošku spadne, zase to vyskočí trochu před těma prázdninama. O prázdninách je takový velký sešup dolů, protože to se jezdí většinou na Lerpy, na klasické světy. A potom nám to začne zase, ke konci srpna, začátkem září nám to začne stoupat, vydrží nám to tak zhruba do října a v listopadu už to zase padá kolmo dolů. Jo. A je zajímavý, že v podstatě největší akce se konají, nebo tak zajímavé, největší akce se konají na jaře, což je vzhledem k tomu, jakým způsobem se třeba vyvíjí komunita u nás, jakým způsobem ta roste vybavenost účastníků, jako tíhají výzbroje a to, jak se v tom pečou. Tak je zajímavé, že jako většina jako akcí se pořád koná nějakým způsobem na jaře nebo na začátku léta, kdy je teplé. Tak a jako třeba zimní měsíce nebo ty podzimní, já vím, že jako bývá hnusně, tak jsou nevyužitý, což je vzhledem k tomu třeba, že se, když to tak řeknu, posouvá ta možnost těch hezkých víkendů, protože se jako obecně bývají hezký podzimy, třeba teďka, tak se toho moc nevyužívá. Tak, teďka, jak velký ty akce teda máme? No, tady je ten první, tohle jsou data, která jsou sesbíraná na základě toho, co mi odpověděli ti organizátoři sami. Jo? To jsou jejich vlastní slova. Takže ten zelený sloupeček, tak to je očekávání, to je ti, co to vyplňovali, tak to je ta otázka, jaký je pro vás ideální počet účastníků na akci, kolik byste jich tam chtěli mít. Jo? Já jsem si to rozdělil do 4 kategorií, do 50, 50 až 100, 100 až 200 a akce 200 plus. Jo? No, takže když si porovnáte ty očekávání, tak je docela jako zajímavý, že jako většina lidí očekává něco tady, jo? A možná ještě 100 až 200, ale v podstatě největší účast je tady. Čím je to způsobený? Je to způsobený tím, že v podstatě ty akce, které pořádají většinou noví organizátoři, tak mají špatný ohlas. Je to mnohdy proto, že oni prostě nezvládají některé ty základní věci, jak vůbec přilákat hráče, jak nezapůsobit, jak je oslovit. A to jsou většinou tyhle ty akce. To jsou prostě akce mladých organizátorů a starší vyčpívající akce, které postupně ztrácejí své účastníky. Jo? A ještě jako docela se zapamatujte, jak to tady jako vypadá. Jo? Protože potom to bude zajímavé zkonfrontovat s tím, co si o tom jako myslí organizátoři. Tady je jenom taková drobnost, to je jenom pro lítu, v podstatě jde o to, že se dá konstatovat, že účastníci se na naše akce v podstatě jako přihlašují, většina organizátorů říká, že se tady jako přihlašují a máme relativně malý podíl nehrajících účastníků. Jo? Zase většinová výsečkou průto-fialové a žluté, tak to jsou žádní nebo prakticky žádní nehrající účastníci. Takže většina akcí v podstatě je dělaná akorát teda podle slov organizátorů zase jenom tady tímto stylem. Jo? Tak. Navzdory tomu, co jste viděli v těch předchozích sloupcích, tak podle názoru organizátorů, tak počet účastníků v podstatě na akcích buď roste, nebo ty akce mají plus minus stabilní účast. Jo? Navzdory těm číslům, která jsem dostal a která mají mnohdy v těch tabulkách, co mi tady sami vyplnili, sestupný charakter, tak ten člověk jako většinou napíše, tak chce na stabilní účast, nebo že dokonce účast roste, což je docela legrační. Ještě zvlášť, když já třeba na tu akci znám, jezdím na ní a vím, jaká je tam ta realita. Obecně si myslím, že já jsem se tak prožil, jako většina organizátorů se trochu přilepšovala, to je docela normální, ale v podstatě jde o to, že jako já jsem sice jako avizoval, že jako nikde nebudu rozkřikovat, že tady ten je hlupák a jezdí mu na akci málo lidí. Ale prostě ti lidi mají asi tendenci jako stavit tu svou akci do lepšího světla. Asi tu propagaci jako vyrábějí v tom anonymním dotazníku, jako, aby to nevypadalo tohle. Jo, v podstatě jenom 9 organizátorů mi řeklo, že jako počet účastníků na akci klesá
asi jenom, jo, takže to je tady ten první ten. A tohle je taky docela zajímavý. To jsou prvoakce. V podstatě lidé, co dělali prvoakce, tak v podstatě nikdo nenapsal tohle. A je to pravda, teď jsem to odpovídá. Těch několik šťastnějších, 4, tak těm přijel zhruba tolik, kolik očekávali, plus minus autobus. A ti ostatní, v podstatě jsou to všichni prvoorganizátoři ostatní, tak ti měli výrazně, ale opravdu výrazně nižší účast. To znamená, představovali si plácnu 100 a přijelo 20. Jo. Tak. Takže teď ti úspěšnější, proč oni si myslí, že ty hry jsou jako úspěšné, že na ně jezdí, to jsou ti, co řekli, že na jejich hry jezdí čím dál tím víc lidí. Takže osobně jako za úspěch považují to téma své hry, že mají originální téma něčím, čím dokážou jako fakt zaujmout. Docela důležitá, ta se prolíná v podstatě vším, je pověst hry a hlavně organizačního týmu. Jo? Na to prostě většina těch respondentů kladla jako velký důraz. A někteří mi to psali i do těch poznámek. Jako, jo. Dokonce mám respondentku, která mi napsala, že to má takový úspěch, protože se na ní všichni už po půl roce těší zase. Tak, potom docela zajímavý byl ještě dobrý vymezení akce, a co je docela legrační, tak cena. Jako jeden z 5 jako nejoznačovanějších byla cena akce a ještě několik organizátorů mu vedle napsalo, že jejich akce je levná. Tohle si myslí organizátoři? To si myslí organizátoři. Ptal jsi jako hráčů? Hráčů jsem se neptal, protože to byl obrovský zpět. Jasně. Zase něčeho jiného. Ono to docela z toho jenom ty data, co z toho vytáhl, to je jenom zlomek, ty se budou ještě jako víc porcovat a potom z toho vyjde nějaký článek, který bude trochu jako ještě větší, jo, detailnější. No, ty akce, co mají stabilní účast, tak ty první 3 body jsou stejný, ale zajímavý, že tam už potom ty zbylý 2 předtím, a to jsou ta cena a propagace, tak ty jdou jako stranou, protože už to není potřeba, většinou se to týkalo těch akcí, co už jsou zavedenější. A ty říkali, že potom je pro ně důležité, aby si udržovali dobré místo, kde je dobrá dostupnost, a potom je pro ně důležitá hráčská komunita v tom regionu. No, někteří dokonce říkali, že si tvoří tou svou vlastní akcí. Tak. Pokles účasti. Zase je tady takový, jako většina organizátorů si myslí, že to, že na jejich akci jezdí málo lidí, není nějak zaviněno jima. Jo, organizátor za to zásadně nemůže. To je prostě většina odpovědí. Jo. Většinou jsou teda převažují ty externí faktory, a to je jako, že na mou akci nejezdí lidi, protože v regionu, kde ji dělám, prostě ubývají hráči. Jo. Většinou je to ta regionální úroveň, nikdo moc se nebaví o té republikové úrovni, ono konec konců ty akce, co střebávají tu republikovou úroveň, tak většinou zase takový problém jako nemají současně. No. A potom počasí, prosím vás, počasí, přestože teda většinou, to je prostě, jo, měl jsem akci prosto, přihlásil se mi 30, přijelo 15, tam je to počasí. Jo. To je prostě úplně typický. Jo. Potom trošku, to je podle mě už jako trošku přiznání z vlastní chyby, v termínu se konají jiné akce, ale zase je tam to stěžování. Oni se konají ty velké boxy, to velké TP, oni vykradou ty účastníky, protože jsou do 14 dnů a já prostě nemůžu mít dost účastníků, protože jezdit. No, a potom teda relativně dost organizátorů, která jako přiznalo, že má problém s tím tu svou akci nějakým způsobem zpropagovat. Ale zásadně v podstatě nikdo neříká něco o tom, že ta hra, tak jak ji nabízejí třeba, by byla špatně. To v podstatě to mám asi 1 nebo 2 odpovědi. No. V podstatě nikdo to tak jako neví. No. Docela zajímavý koláč byl tady z tohohle. Já myslím, že to asi jako nemusím ani nějak moc komentovat. Je prostě zajímavý, že skoro 40% organizátorů, který jsem dotazoval, a dotázal jsem se teda většině organizátorů, asi tak 90%, co jsem nalezl, tak mi přišla odpověď. Tak 40% z nich určitě nebude organizovat další akci. To je docela jako, třeba pro mě je to takový docela alarmující číslo. Ono je teda samozřejmě zkreslený tím dotazníkem. Ale jako pravda je, že hodně těch organizátorů, co tímto způsobem uvažuje,
tak jsou organizátoři, kteří teda klidně Brňáky, nepocházejí z Brněnska, ale pocházejí z těch okrajovějších regionů třeba v Čechách, a ono už je to prostě po 3 letech, kdy tam nikdo nejezdí přes to. No. Navzdory tomu ti, co řekli, že navzdory všem faktům, tak ti, co řekli, že teda budou pořádat další akci, jo. A nebo i ti, co řekli, že si tím nejsou jistí, tak řekli, tak konstatují, že buď počet hráčů stane zhruba stejně. 40% z nich si myslí, že jim přijde víc lidí. Jo? A je to tady z těch důvodů. Jo? Naprosto sestupně tak, jak to je. A zase podle nich jim přijde víc lidí proto, že mají dobrou pověst. Jo? Ono občas, když si jako projíždíte fakt některé ty dotazníky, jak je to tak jako srandovní. Lidé, kteří prostě dělají první akci, na kterou jim přijede pár kluků z okolí, tak si myslí, že příště přijede víc, protože mají vybudovanou dobrou pověst. No. Potom samozřejmě všichni psali, že zapracují na té propagaci, že to je prostě, na tom zapracujeme, bude to dobrý. A potom termín na místo konání bude tak příznivý, že přijede spousta lidí. Tak. Závěrem, já už asi přetahuju. Jo, výborný, jsem dobrý. Já jsem se rozhodl, že na takovou budoucí otázku nám bude řešení na závěr. On teďka měl nedávno premiér, ten Hobbit, že jo. Vychází to z toho, že prostě někteří kamarádi kolem mě, nebudu s nagáčem jmenovat, když jsme byli na návštěvě, tak já jsem se s tím takovým blondětým a dlouhýma vlasama, jako jsme měli popito a chytli jsme se a jsem mu vysvětloval, že je to úplná blbost, že žádný prostě film nemůže ovlivnit prostě tady ten vývoj. A oni zase hned tvrdil, že jo, tak z legrace jsem tam jako, jsem myslel, že tady bude, že mu to potřískám jako o hlavu. Jo, protože jako relativně malý číslo těch organizátorů se vyjádřilo k tomu, že ten Hobbit by to měl jako nakopnout. Ale co je důležité a proč o tom hovořím, tak co jsem nečekal, jsem se, že to většina lidí vezme jako vtip, ale tam je to jinak rozvedu do poznámky, tak spousta organizátorů mi napsala, bylo to docela zajímavé, co mi napsali, protože mi se nevyjadřili v té blbince a dokonce se ukázalo, že umí samostatně přemýšlet, což je super. A oni prostě mi napsali, že jako je to úplně jinak, jo? Že jako vůbec ta myšlenka toho boomu je špatná. To se mi dostalo jako od většiny z nich, že v podstatě buď oni nepocitují nějaký problém s tím, že jakoby dřevárny nějak upadaly. Jo? Prostě to tak nevidí. Jako je pravda, že ti, co to psají, tak jako ten důvod k tomu jako neměli. No? Ten jezdí hodně. A nebo že prostě, co to třeba ten melty, ale na konzu, psali to, že ty dřevárny prostě, když si nějaký ten boom těch lidí, kteří vlastně neměli jako z fantazie nebo z folky nebo s nic společného, jenom je to prostě zaujalo, tak opadlo a teď se ty dřevárny vlastně dostaly tam, kde byly předtím, než ten boom přestal. Jo? Ale ta situace se už relativně stabilizuje a že prostě není důvod si myslet, že by to mělo něco rozděžit a zároveň, že by se to mělo nějakým způsobem propadnout. Já si třeba myslím, že to není úplně pravda. Jo? Já jsem jako víc skeptik. A jak to tak sleduju, tak jak se říká, ty jako nepěkný červený čísla jako propadu účasti těch akcí oproti očekávání jsem vám ukazoval. Ale ve skutečnosti je to ještě něco horší, protože to jsou ty čísla, kde si ti lidi fandí. Jo. Takže který si fandí víc, který míň, ale jako v průměru si trochu fandí. Takže prostě je to rámce o 10% horší. Jo. Ty bys na tenhle otázku odpověděl tu předposlední. Jo, to bych asi odpověděl. Tam bylo samozřejmě možnost označit jako víc odpovědí, aby si tam mohl zakliknout něco a k tomu třeba ještě něco dopsat. Jo? Takže já bych asi k tomu třeba něco taková držka, bych tomu asi něco napsal. V podstatě jde o to, že já osobně vnímám vždycky to, teď mě kecejte tady. A já docela křičím. Tak já docela kriticky vnímám to, že se nedaří právě těm mladým organizátorům a my pořád ještě žijeme v té době, kdy spousta těch jako starých organizátorů to furt ještě táhne.
jo, někteří už organizují mrtěle. A prostě furt to ještě tam, a furt tu akci ještě dělají prostě, jo. A ještě tu mori, prostě po 11. už to uděláme, prostě, jo. Prostě oni to ještě udělají. To dělá ty statistiky, to dělá ty hezký, ještě furt příznivý čísla, jo. Ale ono to jako dlouho nebude trvat, jo. A problém je v tom, že ty nové akce, skutečně ty nové, tak mají jako malou účast. A co tam má? To není jako v principu problém, že nemusí každá akce 300 lidí. Ale jde o to, že když se ty akce budou jako zmenšovat, tak ty malé akce právě ty regionální úrovni, tak vytvářejí to podhoubí, tu základnu, že když se začnou zmenšovat a začnou ty svoje organizátory jako deprivovat tím, že na ně nikdo nejezdí, tak ty akce potom začnou taky mizet. Takže já si myslím, že je prostě problém, že jak jsou ty továrny roztřískané, neexistuje prostě ten nový organizátor, podle mě, se nemá moc na koho obrátit, pokud ho náhodou nikdo nezachytí. Aby mu řekl, hele, když chceš, aby ti tam ty lidi přijeli, to nemůžeš prostě tu bitvu pro Brňáky dělat tamhle na Vysočině na jeden den. To je fakt blbost, ne? To ti tam nikdo nepřijede, jo. To oni prostě nepřijedou, to musíš udělat tady známe několik lokalit, prostě. Nemůžeš tam dělat takovýhle věci, hele, jo, prostě fakt to není dračák neživo, jo, musíš to prostě představit, aby to bylo hlavně dále. Takže ti organizátoři, já již prohlížím ty dokumenty, pořád ty stejné chyby. Úplně stejné, jako bych se viděl sám sebe prostě v roce 2004. Jo. Takže to je asi ode mě všecko a jinak já vás potěším. Ještě jednou mě asi dneska uslyšíte, pokud je to Melty dovolí, protože Medička taky nemůže přijet. Ale napsala mě, takový můj osobní blog tady. A napsala mě, poslala mě papíry a který to mám odvykládat. Takže pokud to tady šéf dovolí, tak já to pak udělám. Tak to je zatím bude mě všecko.